Ahojte všetci, tuto je Miňo a vítajte pri ďalšom dieli Mafie 1 Remake, teda definitívna edícia. Som nepovedal predtým, no dal som to ako, napísal som to ako remake, keď je to definitívna edícia, no to už teraz, to teraz nebudem riešiť, takže pokračujeme pri ďalšom dieli Mafie. Teraz to bude výlet do prírody. No, už sme oficiálnym členom mafie. No, aj predtým bol, ale teraz už úplne oficiálne. Sorry, teraz keď už má klobúk aj oblek, taký klasický mafián. Lost Heaven. No tak. Tak fajn, máme sa stretnúť s Frankom. Pamatuješ nejakou podobnou? Jasne. Když byl šéf ešte u Peponeho, povolali nás jednou k likvidaci. Nejaký podmáznutý politik. Zuřila bouřka. A my jeli někam na předměstí, kde jsme ho měli odpravit. Světla moc nefachali, takže jsme jeli prakticky po tmě. Přijeli jsme k baráku a chystali to je jsme oblek se na to vytnout, aj s kabátom, teda kožuchom, teda nie, kabátom. Díky, že jsi počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně. Tak o co jde? Chci, abys Samovi a Pauli mu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátelé na farmě severně od města. Pauli dohlídne na přesun nákladňáku se zbožím, ale chci, abys jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačku. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to doveste v jednom kuse, Tome. Don už si jednu bednu rezervoval. Takže ideme. Jestli chceš, Tome. Díky, Ralfe. Docuješ, Ralfe? Já spím, když spí Frank. Hele, ten nás teď dře. Morel nám přebírá kšefty všude kolem, Ralfe. Kšeft s kořalkou je naše doména. Musíme se udržet na špici. No jo, já jen opravuju káry, Tome. Vyměnil jsem zase značky. Opatrnosti není nikdy dost. Čau, ráno. Jasně. No, takže jdeme pro dovoz z Kanady. Pěkné auto. The heavens have opened, folks, and we're experiencing some adverse effects across the municipal area. A large storm front, not expected to arrive for several days, hit Lost Heaven late this afternoon, releasing a deluge of rainfall on the city. If you've been no, out hey, the last dash, couple of dash, hours, dash, you don't need me to tell you. There are reports coming in of a number of traffic accidents attributed to the downpour, with fender benders occurring in Oakwood and Chinatown. A more serious accident has occurred near the White Harbor Hotel, which is causing traffic to back up on the East Marshall Bridge all the way into downtown. The police department is attending incidents as they can, but they've now issued advice that people should not venture out on the roads unless their journey is strictly necessary. The roads are treacherous, ladies and gentlemen, so however a good driver you may be, it's just not worth the risk to you or anyone else.
It would seem the best thing to do on a night like this is to stay at home with your loved ones and keep warm and dry. I know where I'd rather be on a night like this. In addition to the problems we've been hearing around the road, air traffic in and out of the city has been suspended by order of the Aviation Authority. All scheduled flights departing Lost Heaven International have been grounded. And those scheduled to arrive into that airport have been canceled or deferred elsewhere. Now, as bad as that may sound, the latest report from the weather service that I've just been handed states that although the rain is heavy at this moment and that all warnings should be heeded, the storm isn't expected to last all that long. Certainly, it doesn't seem like it will be anything like the big one of 1927. High winds are pushing the storm over us at quite a rate. We will, of course, keep you informed with news on the hour. But before I return you to our musical programming, let me reiterate that the Lost Heaven Police Department strongly advises against motor travel at this time. And on a personal note, I advise staying with your family, friends, or loved ones and waiting out this dreadful storm in the warmth of a home. That's all for now. Some music will be along shortly, and I'll be back to check in with you later. Thank you for listening. In need of refreshment, a boost, or a pick-me-up? Then there should be only one name on your lips. Swift Cola, the energy kick that's a taste sensation. When you're in need of a lift, choose Swift. Scheduled music programs and regular news bulletins brought to you by Lost Heaven Radio. Wow. Salieri ma sklad już, no, pekne daleko od jeho baru. Asi je to tam, kde väčšinou chodia jeho dovozy. Aj kde plánujú svoje kšefty. Čo, Pauli? Obieš, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo, na té farmě už jsme párkrát něco přemírali. Neboj, kromě kravinců a kořálky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naloží auťáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kaňout. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si strandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o Fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Vsadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, abyste mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože, už za tohle by si měl vzít. Do hajzu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořelku. To by ho probralo. No tak sám, kde si? Nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady. Pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady.
No tak dobre. Dúfame, že sa sám neopil tým kanadským whisky. Alebo čo to vlastne je v tom kanadskom zboží. No, väčšinou buď nejaké cigarety, ale cigára, alebo whisky. Alebo chlast. No, skrátka. No. Dneska tady niekto či... No, to je one quarter of out of work. Štvrtina ľudí bez práce, aha. No hej. Nezamestnanosť narastá. No. To je hospodárska kríza. Toto je strašidelné, počkať. Nastavenia. Kde sú nastavenia? Aha. Dám si to na polku, aby to bolo... No. Pre atmosféru, aby to bolo trošku strašidelnejšie. Fúha, no už teraz to je. Oho. No, dobre, už... Mám tak trochu zimomriavky. Platíme chlapa, aby to tady držel. A on už ani nepředstírá, že se tu hospodaří. No, na farme, no. Tohle se mi nelíbí. No, ani mne sa to nepáči. Čo je toto? Pohřešovaný farmář nalezen mrtev. Juj. Harry Smith. Tak dobré. Co za člověka zastřelí psa? No. Ale mně je to psa ľúto. Je to tu opuštěný. No, opustěný, no, takže tu sám... Takže tu to sám není. Ježiši! No dobré, už teraz mám... Už doslova mám zimom riavky. Dobre, tam asi není nič. Nie. Do jaký prdele si se schoval? No, kde si sa schoval sám? Joj, v rádiu nekecali. Vážne je to silný dážď. Počkať, pozriem sa, čo je to tu. Wow. Á, to je to kanadské zbožie. Kanadské pivo. Alebo víno, alebo čo to je. Skôr pivo. Hej, kanadské pivo. Čau, kámo. Pane Bože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Holc to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Onem sem! Mám ho v koutě! Tak fajn. Pre Boha, kde ste...
tohle se mi vůbec nelíbí. No, já jsem se to nepáčil. Oh. Čo, nemôžeš si vybrať, nemôžeš si zabrať zbraň, čo je toto? Kanadský telegram. Otava. Bratranci z Kanady, sejdeme sa na obvyklé míste. Stríček je šťastný, že je Darek na ceste. Gratulečka. Aha, bola to léčka. To myslíš, že ako... pasta. Hej, určite to bola pasta. Tommyho, samopal, to mi tady nic. Tu nič, a čo tu? Mapa. Farma Kopse. 9 hodín. Severne po okresce. 2 mile doprava u benzínky za Snežovkou k Přehradě. 1 mile, pak se mostem doleva. Dobré. Tenhle si dal chudák na čas. Na čas, ne? Hej! To jsem já! Pauli! Kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. Čo, policajti? Jaj. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Určitě si je cáluje, Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jedinej kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. No, keby to vážovali policajt, tak by ukázali ten odznak. Tohle jsou sakra ostrý hoši. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To je. Ale no, určitě jim Morello platí. Většina cajtů z Rozheven je proti ním prd. Tak fajn. Prohledáme farmu, najdeme sama a padáme odsud. Kohokoliv dalšího, rovnou odkrouhneme. Jasný? Tu nič. Možno bude tuto na stodole. Alebo... Dobre si tu sa pozriem okolo. Oh, oh. Asi Kanaďania. Vždycky si zapomenú koupiť cigarety. Je mi z neho špatne. Je mi špatne i z ní. Hej! Ah!
No dobre, to bolo cesto. Takže to asi boli Kanaďania. Hej, čo je toto? Ó, ďalší detektív... ďalšia detektívka. Ja mám rád detektívky. Georgie... Aha, takže sú to whisky kanadské. Mám ze spolehlivého zdroje, že Salieriho chlapi budú dneska večer pribírať whisky. Aha, takže kanadské whisky, to je to zbožie. Náš spoločný přítel chce, aby tenhle import kanadského chlastu do mesta skončil. Chce, aby byl se svýma chlapama na farmě, ktoré sme mluvili pred... 21. před devátou. Celou noc tam čekejte, že k ní chlapům, že nevadí, když budou trochu hrubější. Můžou si vzít nějakou kořálku se sebou jako poděkování, že se museli vláčet tak daleko na jich. Dobrý lov. Jo. No? Pohraničníci dělají pro Morela špinavou práci. Špinavá práca pre Morela. No. To vidím. Tam je sám. Tome, sám to koupil. Sakra. Kurva, chlapi. Opřete se do toho! Dobre, potrebujem teraz Tommyho. Teraz určite potrebujem Tommyho. Má niekto Tommy ganku? Vedla molotov dal. Tome, pozor! Prosím, šinavý. Public sale, verejný prodej. No dobré, dobré. Tak idme späť na vec. Pre Boha, veď už... Sakra. Ukáž sa. Dobre, teraz si zaberem Tommyho. Mal ešte niekto tu Tommyho? Á, teraz sa cítim ako klasický mafián. S Tommy gankou. Počkať, ešte do tej minulej... Vy tady zústaňte a hlídejte nám záda. Sejmiete každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů.
kromě nás. Hej, Pauli. Ajaj. Same, co ti to ty kurvy provedli? Koukal jsem to. Bože můj. To je krve. Můžeš chodit? Ne, myslím, že ne. Jasně. Dobrý, dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auťák a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Same, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Do prdele. To bude dobré, Same. Přežili jsme horší věci. No, jo. To máš pravdu, ještě horší. To rozhodně. Ajaj, ajaj. No skvěle, teraz by se Tony Gunka hodila. Požičam si Tommy Gunku, dobré sám, děkujem. Budem se snažit. Boli to, boli to, jasné, jasné, jasné. Vydrž chvilku. Iba si pôjdem pod Tommy Gun náboje. Neboj sa, kamoš. Budem za chvíľu u teba. Aj Molotov si dobrá tiež. Ježiši Kriste, kde je ten zatracený nákladák? Sakra, máme tu fízly. A sakra. Tam je barel. Poďte ešte bližšie. Ale nie, nedostal. Kde je? Kam preboha? Bežíte! No, tu je. Konečne, Pauli. No to sekunda určite nebola. Pane Bože, Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. Já
Tak pojď, kámo, pojedeme domů. Potřebuju doktora Pauli. Nekecej, Same, hlavně mi tu nebreč. Držte. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase dokupy, bude to dobrý. Jasně. No, tam. Jaj, to je obrněné vozidlo. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč. Jsem s tebou, Samé. Někde tam vzadu bude Thompson a nějaká munice. Super, Thompsonom. Až budou za náma, Tome, pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. Ajajaj. No dobré, to bude naháňačka. Thompson vzadu je obrovský! Kde sakra vzali takový auták? Sejmi je, Tome! Tak do nich! Snažím se jít sejmu. Jo, je v hajzlu! Šmejdi, hej! Pojď preč, šmejd! Je po něm! Jen tak dál, Tome! Daj tu! Daj, Pauli. Setřásli jsme je! Věcí zlatský káry. Ojej. Kriste, Pauli, kde se to podá berou? Jaj, ale střelaně dobých gangstů v takomto taky tu nahaňačky je fakt zábava. Společnost! Nezdraví se blíží další průsmer! A do hajzlu! Máme je zaprdelí! No, tam bude motorkár. Ajaj, ne, Tommy, zapaldi. Daj, Tome, dobrý? Je to blbý, Tome. Dobre, keď aj ty vieš viedliť Pauli, aj to je zase toto, zase toto obrnené auto. Do hajzlu! Až přestanou střílet, sestřelím ten blok, střílej, dokud máme aspoň šanci! Dobre, dobeže, hej. Teď dobíjej! No páč. Když patříš na přední sklepome, mám nápad!
cestou. Na přední sklo! Máš to věřit na první sklo. Takhle. Usmaď ho! Na další, smrstí! Naudy, musíme je setřást! Jo, zvládli jsme to! Tak jsme tady, Tome! Vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora! Same. Same! Zvládli jsme to. Už jsme u doktora. Tak to už máš u mě po třetí. Pauli, co tu děláte takhle? Dobrý večer, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn, já zůstanu se Samem. Ty odvez ten nákladňák a pak to zavol. Počkám. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Jo. Tak fajn. Tome? Dneska jsi byl dobrý. Děkujem, Pauli. A ty jsi byl dobrý v riadení. Teraz... Ešte mám večeru so Sárou, takže... Myslím, že čo narýchlo ešte tam. Nech večera, no... Nebude studená. This is part of our series looking back over the president's plans and results since his inauguration. While we are making this great common effort, there should be no discord and no dispute. This is no time to cavil or to question the standards set by this universal agreement. It is time for patience and understanding and cooperation. The workers of this country have rights under this law, which cannot be taken from them. And nobody will be permitted to whittle them away. But, on the other hand, no aggression is now necessary to attain those rights. The whole country will be united to get them poised. The principle that applies to the employers applies to the workers as well. And I ask you workers to cooperate in the hey! Dos taxíky, zda se to stalo. Zda se. Per week for any individual by common consent, and a universal payment of wages above the minimum, also by common consent. My friends, I cannot guarantee the success of this nationwide plan, but the people of this country can guarantee its success. I have no faith in heroes, but I believe that we can greatly influence economic forces. I have no sympathy
professional economists who insist that things must run their course and that human agencies can have no influence on economic ills. One reason is that I happen to know that professional economists have changed their definition of economic laws every 5 or 10 years for a very long time. But I do have faith and retain faith in the strength of common purpose and in the strength of unified action taken by the American people. The president there speaking earlier this year on the National Recovery Administration. Dobre, Sara, som doma. Zlato, som doma. Jdeš pozdě. Večeře je studená. No. Práce. Vezmi si mě. Dobře. No, to bola kapitola. No, začal moja obľúbená. Ale tá naháňačka a strieľanie z Thompsona na tých policajtov, to bolo niečo. Wow. Čo bude ďalší intermezzo? Nie. Omerta. Zdravím, šéfe. Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Máme tu Špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morela na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tome. Frank? To on je Špicel? Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rána. Byl jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka.
Ta, co jste chtěl utopit. Ta zbraně. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistě, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musíš. Ale já Franka nechcem zabít. Je to dobrý muž. Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. Ale no, já nevím, či mám teraz už jestli ukončit, alebo... Jestli se k těm dostanou federálové, bude v sásce celá naše organizace. No jasné. Nevím, či mám teraz ukončit video, alebo pokračovat, no, protože... V tomhle má prsty Morello, tím jsem si tato... jistý. Tato misia asi bude tiež tak trochu dlhá, tak... Když jsem viděl Franka naposledy, nic tomu nenasvědčovalo. Napili jsme se, probrali obchody a teď tohle. Dobré, dobré, Salieri, už ma nechaj dohovoriť. No, takže no, toto by bylo všetko pre tento diel, no. Wow, tieto misie, teda kapitoly už budú... trochu dlhšie, tak... Podľa toho, ako budú dlhšie, tak... To... Tak toľko budem hrať po každom videu. Pretože no, chcem, aby toto video malo... Akože... Videa v tejto hry, že aby mali maximálne hodinu. No, minulý diel... V minulom dieli to bolo hodinu a pol, tak trošku kratšie to urobím, snažím urobiť. Takže, tak som, takže toto by bolo všetko pre tento diel. Fakt úžasná misia. Úplná zábava. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na budúce. Čaute.